Mým dnešním milým hostem ve studiu Ponte je spisovatelka Blanka Kubíková. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak už jste si zvykla na oslovení spisovatelka? No, bych se přiznala tak moc ne, protože já si vždycky říkám, a říkám to každému, že si myslím, že když někdo napíše jednu knížku, tak asi to není úplně spisovatel ještě. Ale... Protože mě tak okolí nazývá, tak se snažím si trošičku na to zvykat, ale úplně za spisovatelku se nepovažuji. Vaše prvotina vyšla v listopadu loňského roku, takže je opravdu ještě poměrně čerstvá. Nicméně, co se od té doby změnilo? Já bych neřekla, že se úplně něco změnilo. Možná je to o tom, že mě lidi víc oslovují. Teď nemyslím samozřejmě cizí lidé, protože není to o tom, že bych byla nějaká známá osobnost, nějaká celebrita, který se lidi všimnou na ulici. To určitě ne, v žádném případě. Ale spíš se mi ozývají přátelé, známí, kamarádi, rodina, která to nevěděla protože to nevěděl vlastně nikdo, věděla to opravdu jenom moje nejbližší rodina, že, že, něco takového chystám. Takže já bych neřekla úplně, že by se něco změnilo, všechno asi při starém. Knižka se jmenuje Nevěsta v okovech. Když se podíváme na anotaci, tak se všude píše, že to je kniha, taková, takový thriller s erotickými prvky a pojďte nám ji spíš vy vašimi slovy přiblížit. Tak já každému říkám, nebo spousta lidí se mě na to ptá, takže když na to odpovídám, říkám, že ten příběh je opravdu od začátku až do konce smyšlený. Lidi se mě hodně ptají, jestli je to ze života, z mého života, anebo dokonce, jestli je to autobiografie. Tak není to ani autobiografie a není to ani z mého života, že by tam se odrážel můj život, to určitě ne. Jak říkám, je to příběh smyšlený, i když zase na druhou stranu použila jsem některé prvky, které vím třeba od svých kamarádek. Jsou to takové ty lehtivější záležitosti, ne ty krutosti, které se tam objevují. Takže ty samozřejmě svůj původ mají, ano. Ale to, co vlastně ten příběh vyjadřuje jako takový, tak je, jak říkám, smyšlený a je to spíš dáno tím, že se člověk žije, žije v té době, která dneska je a setkává se s těmihle příběhy, ať už v novinách, časopisech, ve sdělovacích prostředcích, takže... Ačkoliv je příběh smyšlený, tak ale je vlastně odrazem některých věcí dnešní doby. Já se přiznám, že jsem se chtěla taky zeptat na to, jestli je to vaše autobiografie, nebo alespoň částečně, ale jenom do té doby, než jsem si knížku přečetla protože jsem si řekla, že tohle to určitě jste nemohla. To jste určitě nemohla zažít. On ten začátek je samozřejmě pěkný, i jak si tam člověk přečte s erotickými prvky, tak se řekne, tak to bude pěkný. Člověk si představí třeba takových těch 50 odstínů šedi a oni ty praktiky tam jsou docela jako kruté. Tak jak se v takové křehké bytosti, jako jste vy, vůbec takovéhle myšlenky najdou? No, já se přiznám, že to byla tak trošku náhoda. Vlastně nápad na tenhle příběh přišel opravdu před lety. A úplně, dá se říct, náhodou tehdy jsem četla nějaký článek, už si nespomínám, jestli to byl článek v novinách nebo v nějakém časopise, v knížce, nespomínám si. Ale vím, že mě tohle téma samozřejmě zaujalo, protože je to těžké téma a samozřejmě ani jedna z nás ze žen by něco podobného nechtěla prožít. Ale protože se to kolem nás děje, tak ten nápad tam prostě byl. A ve chvíli, kdy člověk začne psát, tak pak už se to, dá se říct, odvíjí samo. A pak už ty nápady přicházejí a vy už to vlastně jenom dáváte na papír. Ale je pravda, že mi to trvalo dlouho. No. Jsou tam nějaké vaše skryté erotické touhy? Já úplně to nemůžu říct takhle. Samozřejmě já si myslím, že asi v každé knížce, kterou někdo napíše, tím spíš, když je to prvotina, tak se asi něco z něj přímo objeví. Ale uh, každý má nějaké svoje touhy a představy. Ale nemůžu říct, že vyloženě by tam uh, bylo něco uh, z mých skrytých tužeb a snů. To bych neřekla. A určitě teda v žádném případě ne, ty ty uh, pasáže, kde tedy. Já o tom nechci moc prozázovat pro lidi, lidi kteří to ještě nečetli, ale z těch takových těch krutějších pasáží, tak tam si myslím, že to určitě by někdo z nás prožít nechtěl. Onych je tam ale docela dost. Ono, když si to člověk přečte tu anotaci, tak je to thriller s pár erotickými prvky nebo s takovými lehtivými prvky. A ono poměrně to na nich stojí hodně, ten příběh. A jenom ještě jsem se chtěla zeptat, vy jste zmínila tedy, že to není autobiografie, ale když se podíváme na hlavní hrdinku, Tamaru, tak vítám, stvárňujete nebo respektive vítám, vykreslujete jako drobnou, malou, štíhlou, dlouhovlasou blondýnku. Tak když se podívám na vás, tak přesně takhle nějak si představuju Tamaru. No já, abych přiznala pravdu, tak trošičku jsem jí možná dala svoji podobu, ale ne asi úplně, protože píšu tam o ní, že je... Hezká, přitažlivá, což si o sobě určitě nemyslím. A spíš mi šlo o to, aby ten její vzhled byl poutavý už jenom při přičtení. Jeden aby klasický si... prototyp. Přesně. A ono to <laughs> já to i na začátku té knihy vlastně píšu, že ona byla prototypem blondýnky z těch amerických filmů a seriálů, ale jenom na Venek jenom na venek, Takže... Jestli jsem to teda i já tak správně pochopila z té knihy, tak stejně tam na mě dýchá spousta míst, o kterých si myslím, že jsou právě zasazeny sem. Jako jsou tramvaj, jako je gymnázium, taková ta autentická jedna uh, vinárna. Tak byť ještě hodně se tam zmiňujeme o Brnu, že se lecos odehrává v Brně, tak ale ty severní Čechy a to Mostecko tam určitě nějakým způsobem najdeme. Je tam, je tam samozřejmě, protože já jsem na gymnázium chodila, takže co člověk může popsat líp než to, co skutečně zažil. Takže gymnázium, tramvaje, je přesně jak říkáte. Samozřejmě tyhle ty, tyhle ty věci určitě z mého života jsou, ale ta podstata, ta v žádném případě. A proběhla i ta první studentská láska s panem profesorem. Ne, tak ta neproběhla. <laughs> Ta neproběhla opravdu ne, hlavně my jsme měli pány profesory, řeknu, všechny v letech, takže pro nás to tehdy určitě byly pouze páni profesoři. Vy máte už dvě dospělé děti, prozradila jste nám hned na začátku rozhovoru, že jste tu knihu, než jste ji vydala, jste konzultovala prakticky opravdu jenom s tou nejbližší rodinou. Co na to říkali děti? Nestyděla jste se třeba právě, co se týče těch erotických pasáží, s nimi konzultovat, nebo když si to četli... No, styděla. Nebyl mi úplně dobře, protože samozřejmě jsem nevěděla, jaká ta reakce bude. I když jsem dopředu avizovala, že jsem se odvázala a že jsem tu knížku psala tak, aby upoutala. Takže možná to trošku čekali, ale neřekla bych, že v téhle míře. A moje dcera dokonce řekla: Mami, ta knížka je úžasná. Ale kdybych nevěděla, že ji píšeš ty, nikdy bych to do tebe neřekla. <laughs> Takže um, myslím si, že asi nečekali, že bude mít úplně takovouhle podobu. Ale vzhledem k tomu, že já mám se svými dětmi hodně dobrý vztah, jak s cerou, tak se synem, tak si myslím, že asi se na mě nedívají přes prsty. Aspoň doufám. A co se týče takových těch odborných pasáží, ať se týče třeba takových těch kriminalistických, tak jste konzultovala s nějakým odborníkem? Ne, já jsem to konzultovala jenom s internetem. <laughs> takže když bylo potřeba někde jít do detailů některých, které jsem samozřejmě nevěděla, protože je spousta věcí, které člověk neví, takže samozřejmě jsem si vzala na pomoc internet. A hledala jsem, hledala jsem, ať už to byly nějaké policejní praktiky, ať to byly různé názvy, jako třeba zahalení, zahalení řeknu muslimských žen, tak protože těch názvů je samozřejmě víc tak jsem použila ten, který se mi zdál asi nejlepší. měla jste na to spoustu času, 11 let, to je opravdu dlouhá doba. Tak co vám trvalo těch 11 let? A co po těch 11 letech bylo tím impulzem, že teda po 11 letech jste si řekla, tak a teď půjdu a už ji konečně vydám? No, jak už jsem říkala, tak já jsem vlastně nikdy nepočítala s tím, že bych někdy tu knížku vydala. Já jsem si psala takzvaně do šuplíku, jak se říká. Protože mě psaní vždycky bavilo, už od dětství, uh, cokoliv mě napadlo, jsem napsala a dokonce i uh, se říká, že ve chvíli, kdy máte nějaký problém, něco vás trápí, nebo i když máte radost, tak je dobrý to napsat. A já jsem to dělala, protože mě to asi opravdu pomáhalo, samozřejmě člověk nemá v životě jenom ty hezký, uh, řeknu zážitky, ale jsou tam i ty špatný, ty horší a mě to vždycky pomáhalo. Takže jsem si vzala blok, tušku a psala jsem. No a vlastně podobně to bylo i s tou knížkou, kdy jsem teda začala psát, ale bylo to takové, že nevíte hned, co budete psát. Takže jsem to odložila na rok, na dva třeba. Pak jsem se k tomu vrátila. Ale v průběhu těch let to zase musím říct, že když mě něco napadlo, nějaká věta, nějaké slovní spojení, něco, co se mi líbilo a říkala jsem si, to si musím napsat, protože už bych to nikdy dohromady nedala, tak jsem vzala první papír, na který jsem natrefila, takže třeba účtenku. Z druhé strany jsem si to napsala a založila jsem to do desek. No a vždycky počasem jsem to vytáhla, snažila jsem se to vpravit nějak do toho textu, který jsem tam měla. Tak, jak říkám, průběh 11 let to fungovalo takhle a pak jsem si na začátku loňského roku řekla, tak já to prostě zkusím, protože měla poměrně dost stran ta knížka a já jsem si říkala, tak když už jsem to napsala, tak třeba by to možná mohlo někoho zajímat. No tak došlo až na to teda, že jsem v létě potom oslavila nakladatelství. Paní Markéty Harasimové, a ona souhlasila. No. <laughs> 11 let je opravdu dlouhá doba, člověk se mění. Člověk se nemůže vracet neustále na začátek. Známe to, ať už píšeme třeba slohovou práci nebo cokoliv, protože článek nějaký, pořád by to člověk měnil. Přesto už se to muselo vydat. Když se podíváte tedy zpátky, přečtete si zpětně tu knížku, je tam něco, co byste opravdu změnila, nebo co byste udělala, napsala jinak? Určitě, každopádně. Já si myslím, že je vždycky co měnit. A když se na to pak člověk dívá, tak si říká, Ježíš, co jsem to tady napsala, tady to bych určitě neudělala, to jsem měla napsat jinak. Ale uh... To bych řekla, že bych se takhle mohla vracet neustále. Takže asi by ta knížka nevyšla nikdy. Zkrátka si člověk musí říct: tak a teď prostě takhle, jak to je, tak to nechám, tak to pošlu a uvidíme. Kolik výtisků má kniha? V prvním nákladu vyšlo 500 kusů a pak teda si distribuce zažádala o další, takže mě kontaktovalo nakladatelství, jestli nemám v úmyslu nechat udělat dotisk, takže se dotisklo ještě další 600. Takže k má úspěch, gratulujeme. Děkuji. Nevím, jestli úplně úspěch. <laughs> Spousta lidí je tam, kteří si to koupili, tak je, je kromě mojí rodiny, teda, kterou nemám zase až tak obsáhlou. Ale spousta kamarádů, známých, jejich kamarádi a známých. No, to, to je automatické, tak je to u všech. <laughs> Nějak se začít musí. Pojďme k, samozřejmě k otázce, která se úplně nabízí. Co druhá kniha? No, druhá kniha je ve fázi dokončování. Opravdu? <laughs> Opravdu, no. A prozradíte, jestli se budete držet tématu, nebo o čem bude tentokrát? To téma je trošičku jiné, i když samozřejmě je to vztahové, stejně jako v té první knize, protože si myslím, že to je téma, které je čtivé a hlavně pro ženy. I když je pravda, že tuhle knížku nečetly jenom ženy, to jsem se dozvěděla. Tak možná, že i tu druhou třeba si přečte nějaký muž, ale je, bude to spíš, jak říkám, víc pro ženy, i když to téma je tam. A zase tam bude trošku toho thrilleru, nebo nějaká uh, detektivka, kriminálka, nebo to bude opravdu jenom taková ta červená knihovna? Uh, určitě to není červená knihovna, jenom je to hodně, bych řekla, ze současného života. Protože se tam, řeknu, zobrazují povahy lidí. A je to tedy o vztahu muže a ženy, který nebyl úplně zrovna šťastný, ale pak došlo do fáze, kdy nastal zlom. Ale já to nechci prozrazovat, protože samozřejmě bude to překvapení stejně jako ta první. Já jenom doufám, že se bude líbit. Jak dlouho na ní pracujete? No, začala jsem chviličku předtím, než vyšla ta první. To znamená, že někdy možná začátkem listopadu. Takže vyjma toho, hmm. že tady je opravdu velký posun, co se týče té časové osy, tak v čem bude jiná? Protože přeci jenom ta prvotina, když někdo začíná, tak se i částečně učí. Teď už jste zase o něco zkušenější. Tak co budete dělat, nebo co jste teď dělala třeba jinak při psaní té druhé knihy? Jo, Nevím, jestli úplně jsem dělala něco jinak. Možná víc se snažím rozvádět některé pasáže, protože malinká výtka k té první knize byla a to bylo to, že měla být delší. Já vím, že má jenom 134 stran, není úplně extra dlouhá, takže se dá přečíst za pár hodin. A byla to možná právě chybička, že některé, některé, pasáže jsem nerozvedla tak, jak by si zasloužily. Takže to je asi věc, kterou v té druhé knize budu chtít udělat, nebo možná jsem už udělala, protože další je už, už teď. Sice ještě nějaké dokončování tam bude, ale už teď je o něco další, takže... Máte nějaké rituály, když píšete? Musí třeba zrovna pršet? Abyste začala psát, nebo musí vám být smutno. Samozřejmě, ta nálada se v tom odráží určitě, každopádně. Když máte radost nebo když vás něco trápí, tak určitě se to v tom odrazí, to v každém případě. Já úplně rituál žádný nemám. Jediné, co potřebu psaní, je, je klid. Takovéto okolní, řeknu, ten okolní šum, ať už je to, že by byla puštěná televize, nebo že by kolem mě někdo mluvil, tak já ty myšlenky pak nedokážu soustředit tam, kam bych chtěla. Tak a strašně dlouho pak přemýšlím třeba na, nad jednou větou, kterou bych za jiných okolností napsala okamžitě. Takže ten klid, ale to je asi jediné. A dala jste si třeba takovéto ultimátum, že každý den napíšete třeba... Pět stran, deset stran. Nebo jste na, jste na sebe takhle přísná? No, ze začátku to tak bylo, protože jsem si říkala, že bych to chtěla stihnout zase, aby to bylo před těmi Vánocemi, jako byla ta první. A tak jsem si říkala, no tak pokud budu chtít, aby byla minimálně stejně tak dlouhá, tak samozřejmě musím tolik, tolik stránek denně a tolik stránek denně, ale ono to nejde, protože jinak samozřejmě nejde to, abyste si k tomu sedla každý den, to v žádném případě. Já se k psaní dostanu tak možná dvakrát do týdne. Ale je pravda, že pak, když si člověk nad to sedne a ty myšlenky tam lítají, tak pak nevím, kdy skončit. Tak hlavně, že víte, jak ji uchopit. A už, už znáte, nebo už máme název té druhé knihy, prozradíte? No, jenom takový pracovní a asi by se možná mohla jmenovat nahoru dolů. Já vám moc krát děkuji za to, že jste přišla. Držím samozřejmě pěstí, ať se dobře čte knížka, ať se dobře prodává. Já moc krát děkuji za pozvání. Hodně štěstí. Děkuji. Hostem dnešního studia Ponte Reports byla spisovatelka Blanka Kubíková.